Zónování madrace znamená v principu to, že madrace na celé své zpravidla dvoumetrové délce nemá stejnou tuhost, ale je buď nějakým způsobem profilovaná v určitých zónách, v určitých částech své délky, své plochy, tak aby byla přizpůsobivější v těch oblastech lidského těla, kde je to žádoucí, to znamená zpravidla to bývá v oblasti ramen, ramení změkčení, ať už nějakou profilací nebo vložením nějaké změkčené zóny, změkčené pěny, v oblasti boku, prostě v místech, kde je třeba, aby ta madrace se přizpůsobila člověku, to tělo lépe okupírovala, pustila zákazníka nebo toho uživatele jakoby do sebe svým způsobem a správně podepřela vlastně ortopedickým způsobem tu naši páteř, aby ta páteř, pokud bylo co nejvíce v rovině, aby to svalstvo okolo ní nebylo našponované, napjaté celou noc, pak takové ty běžné bolesti zad odpadají.